77,1 kilo. V rohu modrém, čili jako první do oktagonu přichází Savo. Jsem to trošku předpokládal, že pojede dál. Trošku to s něho vyznělo. No. Tak máme další zápas. Matuš Juráček proti Savo Hitman Lazič. Savo Lazič, srbský zápasník, 9 zápasů, 7 výher, z toho 3 KO a 2 prohry. Já jsem s ním včera mluvil na vážení, těšil se na ten zápas. Říkali celý jeho tým, že se máme na co těšit, že to je další skutečná žiletka, který se rány rozhodně nebojí a že je velmi dobře připravený na tenhle zápas. Na druhou stranu Matuš Juráček ve svých 22 letech. Obrovská, ale obrovský talent a naděje českého MMA, protože ve 22 letech má už na svém kontě 31 zápasů, i když jenom 6 profi. A z toho 27 výher. To je na 22 let skvělý a my ho s Danem oba dva velmi dobře známe. Matuš u nás trénoval, je to náš kamarád a musím říct, že pro mě je to prostě velký talent. Je to velký talent, trošku srážejí zranění. Bohužel, ale myslím si, že to je další, stejně jako Leo Brichta, zápasník, o kterém ještě bude hodně slyšet a který má na to, pokud se dá zdravotně dohromady, aby jsme o něm slýchali i v nějaký prestižní mezinárodní zahraniční organizaci. Určitě. Uvidíme, jak se mu povede v tomhletom zápase, protože to je velká výzva. Roh modrý máme, no a pojďme taky přivítat v rohu červeném Matuš Slavista Juráček! Výborný. Klasika. To ani nemůže pamatovat. Ale je to originální nástup. Jak je Matušovi vlastní. Vidíme Rosky Osičku tam. Další legendu. Davida Vyvážila. Ríšu Andrše. Poráka. Ano. Na Viktora Pavlička nechci zapomenout, toho tam vidím taky. To jsem přehlíd taky malej. O, šampion týhle organizace v těžký váze. Tak tady máme drobný technický zádrel s botou. Ji zavázat taky, že ji nemůže rozvázat? Přesně tak, klasika. Dobrý, vysvobozeno. Tady koukám na tu statistiku, tak tam má 4 KOčka Saša Savo Lazič a 3 vítězství decisions, takže asi po stojách. Myslím, že jo, všem to by Matušovi mělo sakra vyhovovat, protože Matuš je zároveň velmi dobrý boxér, který myslím si, že dokonce pracoval na tom, aby zvažoval, že úplně se MMA odejde a začne se věnovat profesionálnímu boxu a vím, že je velmi dobrý boxér, takže tak je pod vedením prostě Osičky, takže to už je něco. Takže poslední úpravy, kontroly. Teď je vidět, jak Matuš ty zranění trápí, jak si zavázal a zatejpoval obě dvě kolena. Tak budeme doufat,
že se nestane to, co bohužel postihlo Pavla Bechtolda a že mu zdraví vydrží a dnešní zápasy užije. A jdeme na jednotlivou cestu. Právě Pavel Bechtol mě upozorňoval, že jestli to půjde na zem, tak je tam velký problém s těma kolenama. 28 let, 76,8 kg, 180 cm ten zápas. Krásně, Pavel do toho šlápnul, ale říkali jsme tady, že bohužel Grieg ustál. Tak je to zkušený zápasník. V rohu červeném Matouš Slávista Juráček, trénuje pod lavičkou Pro 7 Sport, 22 let, 76,6 kg, 190 cm, má 6 profi zápasů, 4 vítězství, 2 prohry. Jinak Matarek má 25 zápasů, trenéry jsou David Vyvážil, Rostě Osička a Richard Andrš. Dámy a pánové, Matouš Slávista Juráček! A Matouš má tady, Matouš tady má velkou diváckou základnu, je Pavel Touš. Takže doufám, že svoje diváky potěší, svoje fanoušky. Taky věřím. A jdeme na to. V oktagonu vidíme Pavla Touše, rozkušeného rozhodčího. Tak, to je jiná rychlost. Jako bychom se vrátili v čase trošku. Ano. A Savo Hitman pěkně úhluje, pěkně chodí za přední rukou. Oba dva si vycukávají, tady už jsou vidět zkušenosti. Nepříjemný přední hák, který... Výborně, Matouš, výborně. Výborně. Matouš to hned přebral. Ano. Nenechal se hodit. Matouš má velikou stabilitu, on je velmi... To je takový pavouk. Je to takový pavouk, ale silný pavouk. Oni nepříjemně se hází jako ano. Těžko. Ale Matušu, výborně s tom, to jsem dlouho, tuhle techniku jsem dlouho neviděl, ale tohle pro Matuše podle mě není úplně výhodný, protože Matuš v tom postoji by měl prosadit svoji vejškovou přehavahu a zkušenosti z boxerského ringu, takže kdyby si to teďka mu podařilo, ano, tak to je to, co jsi teďka udělal, přesně jsem. Ano, a trefil tam nádhernou zadní a ta teda Savo Lazičovi vůbec nechutnala. Trošku mu to rozhodilo čelist, mám ano, pocit. Ano, viděl jsem to, tam mu vůbec nechutnala, on mi nečekal ten úder. A Matouš tuší, že by se mohl prosadit tím pravým overhandem, takže výborně, výborně Matouš. To je prostě zkušený zápasník. Spojte ruku, Savo, spoj svoje ruky. Spojí svoje ruky. Tak. Srbský trenéři radí, ať si spojí ruce a zkusí Matouše hodit. Bude to těžký mít, ale hodit to. Bude to mít moc těžký. Nepovede se. No, a Matouš to krásně, krásná práce. Přetočil. Zachyt výborně a znepříjemňuje Savovi život. Vidíte, že mu to vadí. Ano. A další stomp. Tak, a už se probudili i diváci. Hezký pohyb, Matouš má krásný pohyb po té kleci a je vidět, že je opravdu rychlý v těch startech. Ano, krásně si ho narovnal. Velice pěkně. Lepší ve všech aspektech. Ano, ano. Matouš velice pěkně se prosazuje. Jsem zvědavý, co budou vymýšlet na Matouše srbský roh. To je, ano, jsem taky zvědavý, ale budou to mít složitý. Ten dřív to vypadalo, že by se mohl prosadit v tom postoji, ale Matouš to dobře kontroluje. To se to krásně kontroluje a tím pravým zadním overhandem na začátku zápasu ukázal, že to by Savovi nemuselo chutnat. Další krásný hák. Matouš chytře zkušeně, když se ho za ním letěl trošku zběsile, tak to svázal, aby tam nedošlo k nějakým zbytečným úderu. Rok teďka radí, aby si Savo Matouše otočil na klec, ale myslím si, že to nebude mít tak jednoduchý. Tam je vidět, jak je ta síla tam. Má ho tam pod rukama. Chtělo by to přepasovat si to tam, dostat ty ruce pod, o co se taky ano. Snaží, ale Matouš to dobře. Hlídá si to krásně. Hlídá si to, ano.
neće rušit, ne radi ništa. Salo, to što on tebi radi, moraš ti da uručeš ruke. A može on da uvlači? Krasni ruke. Ono, vibornje, vibornje. Bravo! Ajmo, bravo! Tako je, što ti još to radiš? Bez tuče, Salo, tako je! Ale teda zápas jako, jako řemen zatím, velice pěkný. A Pavel to už velmi citlivě nechává ten zápas, i když vypadá, že se nic neděje, tak nechává pokračovat na tom plativu. Aby to mohlo stranou. Ale ty stompy tam procházejí. Jsou tam. Máme 30 sekund. Dokonce teď to teda přerušil, ale bylo to velice pěkný. Nestačil Matuš dojít nohama, jenom to zkoušel na, druhou, na dlouhou ruku, ale ano, trefil, opět prosadil tu zadní, výborně. Samovi nic jiného nezbývá, než zkracovat. Matuš si zkouší hodit. Krásně, krásně. Taková pěkná tečka. To byla tečka, aby ukázal, že ten zápas on už je zkušený. Že v tom zápase dominuje ve všech aspektech a musím říct, že z psychologického hlediska exkluzivní věc, takhle těsně před koncem kola hodit soupeře, vzít mu tu psychiku, přesně tak. A v podstatě teďka má minutu pauzy přemýšlet o tom, vlastně kudy by to mohlo jít. Junior mistr republiky v K1. No a taky zároveň, když jsem zmiňoval Rosťu Osičku, tak vítěz memoriálu Julia Torny v klasickém boxu. Tak tady vidíme ten takedown. Mohl přijít o 10 sekund dřív, si myslím, ale otázka je, jestli a teďka tady vidíte záběr na známého hollywoodského herce Orlando Bloom, který navštívil tenhle gala večer. Včera volal produkci, jestli by ještě nebyl stůl, ke kterému, že by ho zajímalo, že by se chtěl přijít podívat, tak to si myslím, že je pěkný, že nám z Ameriky jezdí hollywoodský herci. Já si myslím, že přijel jenom kvůli tomhle turnaji. Předpokládám. Se pot neví. Tohle je zbytečný, podle mě. Ano, zbytečně, ale zavřel kolenem ten klič v pořádku. Matuš by se měl snažit víc prosadit ty dlouhé ruce, ale on si krásně ví, že si uhluje, že pracuje na těch nohách, hledá si tu správnou pozici pro útok. Přijde mi, že hezký hák. Přijde mi, že Matuš je teďka trošičku zbytečně pasivní, že by mohl zkusit zatlačit. Ale on ten celý zápas je takový jakoby na oko pasivní, ale když tam vyjede, tak... Tak je to nepříjemné. Krásně, a teď bude možná házet znova. Ano, krásně. Už je to cítí, už ta noha jde nahoru. Ano, už to Sávovi vůbec nechutná a tím Sávo ztrácí stabilitu u té klece, protože se stojí jenom na jedné noze. Snaží se to vypasovat teďka. Velice nepříjemný. Ano, výborný loket. A je vidět, že tím loktem se Matušovi podařilo trošičku otevřít svého soupeře na levém obočí. Teď tam zase trefil zadní ruku. Matuš opravdu dominuje v tom postoji a je to velice pěkný výkon, mně se to líbí, to je absolutně profesionální výkon. Savo není žádná paštika, jak byste dal říct. Přesně tak, Savo je sakra zkušený zápasník a i tak Matuš se prosazuje a poslouchá svůj roh, pracuje si postupně na vítězství a za mě zatím jeden z nejhezčích zápasů. Určitě. Tak, jsme v polovině druhého kola.
hezký. Matuš se, ale aby se nezbláznil trošku, ale mně přijde, že možná to dělá schválně, aby zastavil, jo, trošku se mu tam nechce nohama, ale aby zastavil možný nějaký tlak. Jako jestli je srp v něčem nebezpečný, tak těch krátkých zvedácích. Teď se na sebe kluci smějou. Další krátký. Pozor, ale pěkně se tam teď ten loket trefil. Neměl by si ho tak pouštět na tělo. Neměl, Savo zjistil, že tamtudy vede cesta. A trošku Matuš přistupuje na jeho. Jo, a to by neměl, to by byla škoda, protože do téhle doby to byl absolutně dominantní výkon, který nepřipouštěl vůbec žádný pochyby o vítězství Matuše, nebo o tom, aby směřoval k vítězství. Jestli Matuš necítil trošku, že by ho mohl seknout. A trošku se zadejchal. A teda zápas, který opravdu splňuje veškeré aspekty top zápasů evropského MMA. Opět to Matuš tu přední levou trefil. On má tu přední levou váku, má velmi nepříjemnou. Vím to sám z tréninku. Ano. 42 do konce, 40. Pozor v těch, přesně jak jsme říkali, v těch klinčích a v těch krátkých úderech Savo může zazlobit a může tam ohrozit Matuše, jinak nemá podle mě v čem ohrozit. Matuš se zbytečně nechává tlačit. Jo. Teď opět dominuje Matušova stabilita, takže se nenechal hodit. Teď by to měl nechat do konce. Poslední stop. Krásný kolo, vrátím se k Orlando Bloom. V České republice MMA zatím ještě není tak populární sport, ale v Americe je to sport číslo 2, 3 v popularitě. Na gala večery UFC chodí 50 tisíc lidí a dalších několik milionů lidí má předplacený pay-per-view. Takže ani se nedivím, že Orlando Bloom chtěl vidět, jakou úroveň mají český top gala večery. Myslím, že není zklamaný. Já myslím, že určitě ne, protože tohle byl velice pěkný zápas. Nebo je ještě, nebyl, je, pardon. Ale jestliže Matuš byl v prvním kole úplně dominantní, tak tady se to trošku začíná obracet. Ale zatím 2-0 na kola pro Matuše, to je bezesporu. Ale vidět, že Savo je nebezpečný. Jo. Tady by to chtěl trošku víc takticky. Aha. Nehnat se do žádného knockoutu. Third round. Hezky, ano. Velký respekt před třetím kolem, perfektní. Matuš teda, ano, správně ho opravil rok. Matuš si ustupoval na zadní ruku, což nebylo úplně ideální, ale dobře teď přebral, dobře to přebral. Bude házet. Vypadalo to, že by mohl házet, ale ne. Já myslím, že Savo se bude pokoušet, jestli se z toho tady dostane, tak zkracovat tu vzdálenost pomocí těch takedownů, ale pak to rychle rozvázat a na ty krátký zasahovat, protože v tom je opravdu nebezpečné. Pojď tam, pojď, sklápně, nebo kohle, tak, ještě, se počítá, sklápně.
Pojď po mě opone pravý, pojď mě tam. Ano. A zkusím potáhnout, jak jsme nenou, tak ji potáhnout. Nahu noho. Ano, ano, ano. A nevím, já jsem po první černé zápase. To bylo vlastně po druhý. Po druhý. Předtím jsme tam byli jenom na krátkou záleno. Na krátkou chvíli. Tak, teďka rozhodčí Pavel to už ponouká zápasníky k aktivitě, protože mu přišlo, že tam nebylo dostatek aktivity, ale Matuš si krásně hledá pozici, je vidět, jak pracuje pravým ramenem, znepříjemňuje Savovi život a myslím si, že se buď, ano, výborně, bude snažit pro pozici na údery, a nebo přejít, ale teď už přicházet nebude, ale tohle to by Matušovi asi nemělo vyhovovat, protože si zbytečně teď inkasoval 3-4 lokty, který vůbec nemusel inkasovat. Nebo si tam dobře dělá těma nohama prostor, ano. Potlačuje Matuše. A myslím si, že Matuš v rohu bych klidně teď mohl radit, aby Matuš stál od toho a šel pryč. A on to udělal rozhodčí za ně, což... Proč ne? Proč ne? Někdo to udělal musel. Takže jdeme. Poslední půlka třetího kola, poslední 2,5 minuty tohle zápasu. Teď teda měl Matouš štěstí, nebo to byl zásah? Nebyl to zásah, podle mě to vedle, ale... Ale šel si tam teda pro ten úder nepříjemně. Savo zabírá, ale ne. Matuš se opravdu nepříjemně hází a myslím si, že se dneska Savovi nepodaří Matuše hodit. Takže máme 2 minuty do konce zápasu. A ty velmi dobře takticky to drží. Krásný taktický výkon, plně. Když vidí, že je potřeba to přidržet, trošičku odkrknout si, tak natlačí soupeře na pletivo. Teď si odstoupil. Uvidíme, jestli bude chtít nějaký závěr. Matuš mu tam furt chodí. A teď teda jsme měli spoustu štěstí. Matuš i my. A Savo teda velice, velice pěkně naskočil to koleno. To bylo nepříjemný. To už by se měl pohlídat. Poslední minuta. Minuta, to už si asi Matuš pohlídá. Já si myslím, že by mohl teďka Matuš zkusit takedownovat a pohlídat si to na zemi, ten zbytek toho času, co v kleci strávili spolu hoši. A Savo teda už jede opravdu na srdíčko, je vidět, že už fyzicky taky toho má dost. Tohle je nebezpečný. Už by to měl hlídat Matuš na dálku. Jo. Další krásný. Teď si jde. Výborně Matuš, výborně. To podle mě nebylo moc taktický odstava. Ne, vůbec. Tohle bylo škoda, že udělal, nebo škoda, pro něj škoda. Ale... Kukovali ty naskočený kolena. Ano, tím hrozil, tímhle už nemá jak ho hrozit. Máme 10 sekund, dokonce 5 sekund, takže už je jenom konec. Krásný zápas. Tady je respekt, který k tomu zápasu nejvíc patří a k tomuhle sportu absolutně. Za mě jednoznačně Matuš. Jo, myslím taky. Matuš 3-0 na koláno. Tak, tady vidíme ve zpomaleném záběru, jak Matuš si pracoval na tom takedownu, tady nešetřil loket. Škoda, že se ho tady nechal přejít, místo toho, aby si zkusil ho pod sebou podržet a ještě pracovat na těch loktech, ale... A teď to proběhlo jen tak ten zvedák. A tady to... Poprosím oba dva fightery do středu oktagonu. Fighters! Middle. Dámy a pánové, vítězem tohohle zápasu 3-0 na body se stává Matuš Slavista Juráček! A potlesk taky pro Savo Hitmana Laziče.
No a před námi další komerční break, za malou chvilku budeme pokračovat, no a vy se rozhodně vraťte, protože vás čeká Háša Hammerschmidt a ještě spousta dalších velkých men, které se tady dneska večer utkají. Děkuju, za chvilku jsme zpátky.